Zdar na zdar, kapitáni. Tohle je láška, kterou jste asi dlouho neslyšeli, že jak víte, videa jsem přestal dělat z World of Warships a vlastně celkově, ať už z nedostatku času, tak z nespokojenosti ze směrem, kam se hra ubírá, ale povedla se mi pěkná hra z Kitakaze, tak jsem se rozhodl se s váma o ní podělit. Vezmeme to v rychlosti, jako stejným vlastně scénářem, jako vždycky, loď si představíme, ukážu vám svého kapitána, nějaký equipment, respektive moduly na té lodi a v rychlosti si okomentujeme hru. Kitakaze vždycky byla moje oblíbená loď, nic se nezměnilo doteďka, i když samozřejmě hrát s torpedoborci je těžší a těžší, ale Kitakaze si pořád zachovává obrovskou sílu, protože na devítkový torpedoborec je to velmi silná loď, jejíž hlavní síla tkví v rychlém DPM na dělech. A celkem má i slušný torpéda, celkem slušnou obratnost, velmi dobrý concealment, takže ideální na lovení nepřátelských torpédoborců, zapalování a tak dále a tak dále. Pokud umístíte i nějaký torpédo, tak i v tomhletom vlastně ohledu může být velmi silná loď, protože ty torpéda určitě nejsou jen tak pro zábavu. Takže v rychlosti 23850 HPček není už žádný zázrak, že jo, ve hře je spousta torpedoborců tady na těle těch týrech, který už mají healy a i těch HPček víc, ale je to pořád slušná porce, ačkoliv loď je to poměrně velká, dlouhá, takže je třeba s nima šetřit, ale určitě se nemusíte bát jít do nějakého dělového souboje s nějakým jiným torpedoborcem, že v tomto ohledu dá se říct takový průměr. Vaše hlavní zbraní dělá 800 mm děl s velmi rychlým reloadem, celkem slušnou šanci na zapálení, buffnutou penetrací vůči ráži, takže 30 mm penetrace bez IFHE, je tam samozřejmě možnost si tu penetraci ještě zvýšit, potom se pobavíme ještě a celkem rozumným dostřelem 12,5 km. Ty děla nejsou nějak zázračná, co se týká damage, ale všechno si vynahradíte kadencí. Torpedomet je pouze jeden z 6 hlavní, ale máte torpedo reload booster, to znamená, můžete vypálit v podstatě, když si budete dobře časovat ten consumable, salvu o 12 torpédech, což je velmi slušný. Dosah zase 12 km a rychlost 70 uzlů s modulem plus 5 uzlů, to znamená v základu myslím 65. Protiletelová obrana není nějaký extra zázrak, ale nějaký letadlo to sestřelit dokáže. Ještě se podívám. Pět výbuchů vlastně flaku, což není úplně na torpedoborec, to nejsou úplně špatný áčka. Samozřejmě, pokud vás bude letadlovka chtít otravovat, tak vy s tím to samozřejmě moc neuděláte. Maximální rychlost 38 uzlů je myslím s flajkou, ne úplně nejrychlejší kormidlo, ale na účely toho dělového torpedoborce celkem rozumně stačí. Trošku horší poloměr zatáčení, ale dá se s tím žít. Výborný concealment 5,9 km, nahrává to vaší roli přepadače ostatních torpedoborců. Co se týká modulů, tam je to celkem jednoduchý, když teda nepočítám samozřejmě standardní moduly, které chcete mít ty nejlepší, kromě torpéd, protože ty v uvozovkách nejvyšší torpéda mají dosah pouze 8 km, i když jsou velmi rychlí, mají slušný damage a o něco lepší reload. Samozřejmě ve hře je hromada křižníků a teď už je bitevních lodí a všeho dalšího, který vám znemožňují v podstatě se přibližovat na nějaký blížší vzdálenosti, takže rozhodně bych volil 12-kilometrová torpéda. Co se týká prvního modulu, Main Advanced Modification 1, dělový věže, lepší výdrž torpedometu proti zničení, asi pokud vysloveně nechcete šetřit vlajky proti detonacím a zvolit Magazine Modification 1 na snížení šance výbuchu, tak bych radši vozil tu vlajku a teda Main Armaments Modification 1. Na druhém slotu celkem bez diskuze Engine Room Protection. Pokud máte nějaký uhlí navíc, tak bych si vzal modul na delší trvání boostu. Na třetím slotu si myslím, nebo já osobně používám rychlejší torpéda a vlastně je tam i snížená šance na rozbití torpédometu. Jelikož máte jeden a je uprostřed lodi, tak by se mohlo stávat celkem často, že vám bude vyřazený a spolu s dlouhým reloadem by to byly poměrně komplikace, takže jsem upřednostnil tohleto. Možná by se mohl někdo hádat, Main Battery Modification 2 by byla taky užitečná, když jste dělový DDčko a ta rychlost otáčení dělových věží není zázračná, to jsem nezmínil. 13 sekund
někdy může připadat dlouho, pokud se potřebujete samozřejmě rychle otočit na druhou stranu s dělama a tak dále, ale myslím si, že posílení torpéd o těch 5 uzlů udělá docela dost, plus teda ta snížená šance na rozbití toho torpedometu. Na dalším slotu určitě propal, že modification 1, protože Kitakaze zrovna dvakrát dobře nezrychluje, ani nezastavuje, docela líný. Samozřejmě kormidlo není úplně taky zázračný, takže záleží asi na vašem herním stylu, ale mě se víc osvědčil ten Propulsion mod 1, ať už na vyhýbání se torpedům ze smouků a obecně vyhýbání se torpedům a trošku lepší rozjezdy a taková jako větší agilita. Na dalším slotu rozhodně Concealment, tam není jako v podstatě co řešit, a na posledním slotu mám rychlejší reload za cenu teda zpomalení dělových věží. Tady by určitě byla možnost i prodloužení dostřelu, pokud byste chtěli hrát trošku bezpečněji, ale zase to DPMko se vám hodí právě třeba v těch soubojích s nepřátelskými torpedoborcemi, takže určitě pro agresivnější styl bych zvolil tady ten modul. Co se týká kapitána, mám tam i Soroku Yamamoto, který má samozřejmě určitý výhody. Pokud vlastně na začátku se vám povede First Blood, a o to je dobrý se v Kitakazi snažit, ať už agresivně nejen tím do kepu a snažit se vyřadit nepřátelský třeba kepující torpedoborec. Přidávám to jeden consumable, což je velmi vhodný, protože body na kapitánu jsou samozřejmě celkem zácný, takže si nemůžete úplně dovolit superintendanta kvůli dalšímu healu, engine boostu a torpedo reload boostru, takže určitě dobrá věc Yamamoto na Kitakazi, plus za Krakena, to znamená za 5 kg. Vám to doplní nějaký HPčka, zrychlí reload a potom je Kitakaze naprosto ultimátní kulomet, už se mi párkrát podařilo aktivovat a myslím si, že i Soroku Yamamoto na Kitakazi určitě ideální volba, pokud samozřejmě na ní máte, teď nevím za co je, za uhlí, za něco takového. Netuším, myslím, že za uhlí jsem ho bral. Co se týká vlastně samotných skillů, preventive maintenance u Yamamoto je vylepšený, to znamená, zvolil jsem ten zase kvůli praskání dělových věží a torpedometu. Určitě by nebyla špatná volba priority target, pokud zrovna nemáte Yamamoto, tak bych asi volil tuhletu volbu spíš. A za 2 bodíky bych potom samozřejmě typicky last stand volil, jako na všech torpedoborcích, za další 3 body Survivability Expert kvůli HPčkům a Concealment za 4 body. To by bylo takových prvních základních 10 bodů, pak už samozřejmě záleží na vás, na vašem herním stylu. Myslím si, že Adrenaline Rush zase se asi nezměnilo. Velmi, velmi výhodná volba za 2 bodíky a byla by škoda nevyužít, to znamená při snížení vašich HPček lepší reload jak torpéd, tak děl. Za další 3 body já jsem zvolil Basic Fire Training kvůli lepšímu DPMku, základní myslím jsou 3 sekundy a teď jsme na nějakých 2,4 a právě z Basic kvůli Basic Fire Trainingu a modulu na rychlejší reload. Tak, za poslední vlastně 4 bodíky, kterými schází, ještě budu přemýšlet, jestli vzít IFHE, protože u Kitakaze je to celkem taková sofijná volba, protože přijdete o velkou část vaší šance na zapálení, která na ní v základu úplně nejvyšší, 5%, sníží se na polovinu, znamená 2,5%, něco můžete nad vlajkama, ale získáte samozřejmě schopnost penetrovat 32mm pancíř, což je důležitá hodnota ve World of Warships, jsou to přídě vlastně většiny bitevních lodí tady těch vyšších týrů a další vlastně plátování dalších jak záď, tak přijít, myslím, že i na křižníkách jsou nějaký, prostě tohleto číslo je celkem důležitý a je dobrý ho překročit kvůli lepším damageům, ale nevím, jestli je úplně vhodný právě se připravit o tu šanci na zapálení, protože vždycky můžete i bez IFE mířit na infrastrukturu a obejít vlastně tu vaši nedostatečnou penetraci na HEčkách, případně vůbec není špatný používat AP náboje, pokud vám třeba ta loď, na kterou střílíte, ukáže bok, takže je to taková trošku sofejná volba, spíš si myslím, že za poslední 4 body vemu Demolition Experta kvůli lepším požárům a za poslední bodík Priority Target, ale je to v podstatě individuální záležitost a jelikož už hru úplně nesleduju, tak nevím, co je teď ideální build, říkám to na rovinu, ale takhle se mi to pozdávalo ideální. Tak, to by bylo
to bylo v představení lodi, jsem to zase protáhl víc, než jsem chtěl, ale už mě znáte, většinou to tak je. Co se týká vlajek, určitě bych použil zapalovací vlajky, vlajku proti detonaci, speed vlajku rozhodně, a zbytek je už asi spíš na vás. Nevím, proč tady mám fireproof na kit, tak asi to byl nějaký překlik, a... Jinak čistě asi individuální záležitost. Tak, dost bylo řečí, mrkneme se na replay. Takže dostáváme se do živé hry. Hrajeme na mapě Loop v modu Domination. Devítková bitva, což je samozřejmě výhoda Kitakaze například proti Harugumu. Já třeba Harugumu absolutně neuznávám kvůli horšímu koncílu, neohrabanosti a v podstatě... Za mě to je daleko horší loď například než Kitakaze právě, sice máte vodilovou věž víc, takže trošku větší potenciální damage, ale Harugu má horší matchmaking a za mě to v podstatě jako horší loď o týru věž, máte víc HPček, OK. Ale zpátky k týmům, taková typická devítková bitva, to znamená nějaký osmičky, devítky, sedmičky se tam naštěstí nedostaly, ale proti sedmičkám je samozřejmě Kitakaze naprosto ultimátní. Já jsem si tady udělal nějaký kruh kvůli nepřátelskému DDčku, nechtěl jsem tam úplně se tam spát, protože za tím Tirpicem ještě Venecia, poměrně blízko, takže jsem tomu chtěl dát trošičku volný průběh a nestřílet se tam s tím DDčkem hned od začátku, protože by se mohlo stát samozřejmě, že bych na to celkem dost doplatil. A spíš tak jako zjišťuju hloubku bazénu v uvozovkách. A čekal jsem taky na to, až se mi dobijou torpéda, protože samozřejmě pokud se sem nepřátelské lodě takhle hrnou, tak je to ideální situace na to, je trošičku potrestat. A rychlost reloadu na torpéd na Kitakaze není úplně zázračná, jak si můžete všimnout, takže bylo takové čekání na vhodný okamžik. Trošku jsem tady udělal chybu, ne trošku, ale hodně, protože tu první sadu torpéd jsem pustil tak hloupě, že samozřejmě Tirpic viděl ty první torpéda a došlo mu, že tady je DDčko a otočil se. Ačkoliv si myslím, že měl našlápnuto k tomu těch torpéd chytat víc, tak se podaří umístit pouze jedno. A v tuto chvíli to vlastně bude stačit, protože lidi se nepoučili. A opravujou si, velmi často si opravujou jednu věc. A Tirpic vypadá, že opravu už použil, takže nejenom že fladuje, ale ještě bude hořet. V ten moment, kdy vlastně použil opravu a už se takhle naspal do kepu, bylo nejrozumnější zůstat za tím ostrůvkem, ještě když podle mapy mohl asi vytušit, nebo podle toho, že já jsem tam v tom kepu párkrát byl, že tady je torpedoborec, takže není to, jako vždy, to není žádný zázrak nějakého dobrého hraní z mé strany, ale hloupost nepřátelských nebo tým hráčů v nepřátelském týmu. To znamená, první Tirpic vyřazený. Naše Karolina udělala docela podobnou chybu, protože hnát se ke kepu bez podpory. Vidíte, že Martel i Richelieu jsou celkem vzadu. Proti dvou Tirpicům s torpédama, Veneci a Dedečku, není úplně rozumný, že? Venecia je tady pro mě samozřejmě největší problém, protože italský křižník je obecně jediný důvod, proč je hrát, je, když máte chuť potrestat nepřátelský torpedoborce, zvlášť Kitakaze se svým velkým trupem, je ideální cíl pro takovou Veneci a jedna salva vás klidně zbaví půlky HPček. Jakoby samozřejmě torpedoborce potřebuje další counter, že jo, tady v té hře. Ale situace je, jaká je, takže já si tady budu hlídat tuto Veneci, v ideálním případě se pokusím nechávat ty ostrovy, co tady jsou, mezi mnou a jím a pokusím se tady kepnout a zbavit nás toho nepřátelského DDčka, který samozřejmě je tady velmi nebezpečný pro, ať už pro toho Richelieu, tak pro mě, protože Estergotland samozřejmě má celkem rozumnou dělovou sílu, plus navíc myslím healy, jestli se nepletu, takže určitě nepříjemný soupeř. Ale uvidíte, že zase díky chybě hráče v tom Estergotlandu to nebude zase takový problém.
Venecia mě přesvědčila o tom, že tady nebudu chtít vycouvávat a zjišťovat, kde ten Östergötland je, protože, jak jsem říkal, obrovský nebezpečí pro vás. Od italských křižníků se vždycky držet co nejdál. Takže já se tady zase pokusím umístit ostrov mezi mě a Venecii. Östergötland fiel z kepu. Torpeda jsem viděl, že propluli, takže jsem si celkem věřil, že tady ho můžu zkusit nachytat. Což se taky povedlo, on je i docela blbý situaci, že tam má tu skálu a nemůže teda se otočit. Navíc jsem mu celkem rychle vyřadil motor, Östergötland nemá ani smoke. Jediná jeho vlastně výhoda to ty healy, to znamená potenciálně víc HPček, než můžu vyškrábnout já v té Kitakaze. A celkem o dost horší DPMko, hlavně tady v tom souboji torpedoborec proti torpedoborci. Je to souboj, který samozřejmě nemůže vyhrát, a ačkoliv je vidět, že moje střelba tady nebyla úplně nějaká jako, že o potom půl roce úplně nějak extrémní, tak vyřadit Östergötlanda nebyl takový problém. Udělal obrovskou chybu, že začal střílet z začátku, ačkoliv už to bylo na vzdálenosti, jako těsně vzdálenost potu, jakýkoliv tam bylo 5,8 km, když jsme se navzájem uviděli. V tenhle ten moment samozřejmě měl odplout a vůbec na mě nestřílet. A vlastně využít toho, že někde za sebou má Venecii a pár kilometrů od něj byl tady tenhle ten Tirpitz. A já bych byl asi celkem v problémech ho potom vyřadit, kdyby si právě počkal na nějakou tu podporu. Tirpitz zase naprosto jako ukázka hloupýho hraní, nebo ne hloupýho, ale prostě no hloupýho, jak asi se to nedá říct jinak. OK, jako k tomu kepu se asi vydal s tím Östergötlandem jako podporou, takže ten nápad možná nebyl úplně špatný, chtěl si rašnout toho Richelieu přes torpeda. Ale v ten moment, kdy viděl, že Östergötland mu zemřel jako podpora, tak a že já tam asi jsem jako za tím postrůvkem, že jsem zase neteleportil 10 km daleko, tak v tu chvíli buď jsem měl stočit na druhou stranu, aby mi nevyjel přímo takhle přes skálu, že to nejhorší, co můžete udělat, vyjet mu takhle přes nějakou skálu. A stal se tedy velmi snadným killem. V tuhletu chvíli samozřejmě, kromě tady toho áčkovýho kepu, který se mi teda nakonec podařilo kepnout díky neschopnosti nepřátelských tří hráčů, a vlastně i ta Venecia byla úplně k ničemu, ačkoliv tam má proti sobě jenom Richelieu, který má 380 mm děla, takže Venecia může v pohodě otankovat a osmičkovýho křižníku. Tak se držel že celou dobu zbytečně daleko, nepodpořil svůj torpedoborec ani toho Tirpitze a celou tady tu situaci na tom áčkovém kepu vlastně prohrál ten hráč v té Venecii. Já jsem se tady chtěl nachytat na torpéda toho Monarcha, dostat se do béčkovýho kepu, protože že jo, prohráváme teď už skoro o 600 bodů a ty kepy teď musí být priorita, ale co čet nechtěl, Tallinn tady se zrovna jako rozhodl použít radar, asi ne na mě úplně, asi to byl nějaký spíš zoufalý radar s tím, že má 5000 HPček. Já se tady snažím samozřejmě donutit náš tým, aby toho Tallinna sestřelil kvůli dalšímu potenciálnímu radaru. A čekám, až se dostane ten Tallinn na trošku méně HPček, aby ho mohl celkem beztrestně dorazit. Naštěstí na něj přilítla salva, myslím, z Richelieu, takže těch 900 HPček, co mu zbyly, už samozřejmě dorazím, aby se nestalo to, že budu někde překvapený nesmyslným ruským 12-kilometrovým radarem, že jo. A s vyřazeným Tallinnem je situace daleko růžovější. Nemá mě tady teď co vyradarovat naštěstí. Hyper je na tom s HPčkama taky špatně, takže i přes silný hydro se ho nemusím až tak bát, protože 4000 HPček v Kitakazi ustřílíte celkem rychle. Mezitím se ujalo jedno torpédo do toho Monarcha. Takže tady ta střední část hry vyšla, dá se říct, naprosto taky jako dobře, protože Rune byl taky zrovna žil za ostrůvkem, takže jsem nepřišel o nějaký HPčka a podařilo se umístit torpédo, vyřadit Tallinna a kepnout Bčko, což v tuhle chvíli bylo poměrně dost kritický a
Já se samozřejmě musím hnát, vyřešit situaci i na tom Ačku, kde náš tým taky trošku strádá. Oland asi dělal, co mohl, ale má tam proti sobě dvě DDčka, ještě Pomer, měl tam právě tady toho Hypra. Myslím, že od začátku hry tam byl právě ten Monar s tím runem, který jako nesmyslně pak odjeli někam úplně dopryč. Tady jsem si hlídal toho Hypra, až zapluje za ostrůvek, abych mohl tady dorazit zaseknutýho Kida. Zase, dá se říct, hodně velký štěstí pro mě, že ten Kid se tam zasek evidentně o nějakou skalku. Bohužel se mi nepovedlo ho dorazit, za 200 HP, či ho tam dorazil ten náš Oland. Já bych to do tu chvíli měl samozřejmě Krakena a tím pádem by se mi aktivoval Second Wind na Yamamoto kapitánovi, to znamená doplní HPček, rychlejší reload. Bylo by to samozřejmě velmi vítaným bonusem v tuhletu chvíli, protože pořád prohráváme o 400 bodů. Situace není úplně růžová na lodě, už se to vyrovnalo, dokonce vedeme o něco, ale ten náskok nepřátelského týmu je samozřejmě pořád velmi vysoký. Navíc naše DDčko přišlo i o HPčka v tom souboji s tím Kidem. Myslím si, že kdybych mu tam nepomohl, tak bychom přišli o toho Olanda, protože mu zbyla tisícovka, že jo, ten Kid, tomu Kidovi jsem tam přiložil, myslím, nějakých pár tisíců damage taky, takže ten Oland by to asi úplně nepřežil. A mohlo to být ještě veselý. Já se tady pokouším přiblížit k Pomernu, capnout v tom procesu a snažím se dostihnout i to Kagero, který někde tady samozřejmě je. Pomen v tuhletu chvíli dostal torpédo, takže ačkoliv ta situace je vhodnější na AP náboje a střílet mu samozřejmě do boku. Hrubý damage by byl daleko vyšší než z Hček, ale jak jsem viděl to torpédo, tak bylo jasný, že Pomen použil opravu a šel jsem v tuhletý chvíli po ohních. Je to trošku diskutabilní, myslím si, že APčka by udělali asi podobnou službu, ale v tuto chvíli už se stejně začíná uhlovat. Takže Hčka jsou taková sázka na jistotu, protože ty ohně ho spolehlivě dopálí díky právě té použité opravě z toho torpéda. Takže Pomer vyřazený, konečně tam přistál ten kraten a boost HPček, boost reloadu a v tuhletu chvíli už situace vypadá daleko optimističtěji pro nás, máme všechny tři kepy, ale samozřejmě pořád je tady problém v nepřátelském Kageru, který i přes moje snahy teď v chatu, myslím, že teď zrovna tady kolegu ze Slovenska 6SK poprosím, aby se otočil a jel do háje, protože je jasný, že to Kagero ho bude torpit. Myslím, že si teď jsem si nevšiml, myslím, že teď právě dostal torpédo, takže použil i nějakou torpédu, použil opravu, pardon. A sice si zapnul teď hydro, ale z nějakého nepochopitelného důvodu prostě tady kolega v Odinovi se rozhodl pokračovat pořád dopředu a teď schytal druhý torpédo, má flooding a myslím si, že už to nerozchodí. A až teď teprve použil hydro, takže to byl ten důvod, proč. To byl ten důvod, proč vlastně se nechal vytorpit. Já jsem tady teď udělal chybu, teď to zpětně vidím. Nebo možná neudělal, možná když jsem tu hru hrál, tak jsem byl natolik jako naskillovaný, že jsem věděl, že jsem z dosahu jak toho runa, tak Venezie, ale byla hloupost střílet potom Kageru, protože bylo vidět, že se samozřejmě smokuje a já jsem se mohl prozradit, mohl jsem chytnout salvu od Venezie a mohlo to být ještě nepříjemný, ale naštěstí teda to nějak rozumně vyšlo. Odin teda se poroučí ke dnu. Asi to tady nezahrál úplně špatně, když vydržel takhle dlouho, ale v tu chvíli, když už ten Pomern byl vyřazený, bylo nejchytřejší se otočit a plout vlastně směrem pryč, protože ten cap jsme měli a bitevní loď proti DDčku nikdy nevyhraje, i když má hydro. Kagero spotnutý, nevím proč nezdrhal nějak směrem k té Venezii nebo ke kraji mapy. Bylo vidět, že nemohl mít torpéda, protože použil na to naše hodina a nevím, co chtěl dělat úplně. HPčka určitě ani vlastně dělovou sílu nemá na to, aby se mnou mohl nějak vypořádat.
V tuhleto chvíli teda jsme nějak dotáhli ten bodový náskok. Na body je hra celkem vyrovnaná v tuhle chvíli, ale samozřejmě Run s torpédama se tam žene na naše Richelieu. Richelieu se tam asi pokouší schovat za ostrůvek proti palbě z toho Monarcha, který kepuje Ačko, ale daleko větší problém je ten Run, který mu tam veze nějaký torpedový balíček. Ale co já vím, třeba Richelieu si objednal z Alzy nebo z nějakého dalšího bullshit-shopu zavážku torpéd a čeká na něj, na toho Runa, jede mu naproti a chce prostě co nejrychleji, takže se nebude konat žádný překvapení a Richelieu nám padne, tím pádem je ohrožený i backup a z chvíli zase nadějně jako vypadající hry se možná stane ještě trošku dramíčko, protože proti Venecii si samozřejmě nemůžu dovolit žádný jako nějaký extra majstrštyky, protože už mám tolik HPček, že i jedna dobře mířená salva z Venecie mě samozřejmě pošle ke dnu, to samý Oland, který mu zbylo 1000 HPček. Run na tom není úplně tak špatně, s HPčkama ta Venecia taky ne. Na Monarcha nevidím, takže nedokážu soudit. Naštěstí ten náš Martel tam to nějak jako přežívá a doufám, že tam na něm pracuje, na tom Monarchovi, ale v tu chvíli, co jsem tu situaci úplně neznal. Takže pořád ještě trošku drama, já se snažím dostat co nejblíž k tomu Runovi, abych ho mohl rekapovat. Teď jsem naštěstí, jak jsem ho tam spotnul, tak ho schodil Martel, což mi nahrává samozřejmě do karet a já chci tady nějak překvapit tu Venecii, protože Venecia musí plout rovně, na plnou rychlost, takže nepředpokládám žádný změny kurzu, protože prostě ten cap potřebujou a i ten nejhorší hráč v poslední minutě hry jako asi zjistí, že musí taky dopředu. Já říkám, ten chlapec v té Venecii to nezahrál vůbec dobře, protože ten tu hru mohl úplně krásně prostě otočit a zlomit. Situace vyšla tak, jak jsem si vysnil v úvozovkách. Run míří na druhou stranu, těsně předtím, než to Bčko kepne, se mi ho podaří poskazovat. Počkal jsem na ten moment, kdy Venecia bude za ostrovem, takže na mě nemůže. Držím si tam ten ostrov furt, vidíte, že si to hlídám, prostě aby ta Venecia na mě nemohla. A DPM-ko z Kitakaze plus Yamamoto je naprosto brutální, takže Run, než otočil děla, tak vymeltil za 10 000 HPček. Podařilo se mi ho poskazovat a vyhnat z kepu. Mezitím náš Martel dokonce dorazil Monarcha a mně se podařily dva zásahy do Venecie. Takže v jedný z posledních chvil se hra zlomila, já už to tady risknu, protože 2000 HPček dokážu se střílet velmi rychle, myslím, že ta Venecie ani nevystřelí. 10 sekund do konce, jak říkám, do konce celkem drama, nakonec pěkná výhra, pěkná hra si myslím. Takže jo, díky za sledování, mějte se, zase někdy čus.